Já doufám, že jste z Jirkový přednášky pochopili, o čem teda ty UXáci jsou v té firmě. A to máme tak jako postupně rozděleno, postupně vám to budeme dávkovat. A já chci teď mluvit o tom, proč jsou ty developři, protože Jirka povídal o tom, jak si teda vymýšlíme nějaký výzkumy, zkoumáme to, pak to testujeme a tak dále. A ono totiž to UX, jak se ten pojem tak různě nazývá, často většina lidí dělá spíš jako nějaký interakční design, to znamená, navrhují to rozhraní, nedělají celý nějaký user experience, tak to je prostě týmový sport. To musíme dělat všichni spolu. A když to spolu neděláme, tak to nebude fungovat. Vlastně, když Jirka mluvil o tom zkoušení a testování, tak to je přesně ten první příklad, kdy vy vlastně musíte být v tom týmu slazený, co od toho chcete, jestli chcete dokonalý kód, nebo jestli teď chcete vyzkoušet jednu věc, rychle ji nasadit, změřit a jít dál. Takže pojďme se podívat na to vlastně, jakým způsobem vy můžete do toho projektu zasáhnout, protože já mám pocit, že tady je spoustu věcí, který takové UXa, který navrhl nějaký rozhraní, jak ukazoval Jirka, ukazoval jich vlastně spoustu vlastně offlineových, logicky v onlineu si asi všichni umíme představit buď aplikaci nebo web, tak jak ho vy můžete ovlivnit a ten člověk vám to často ani neřekne. Musíte trošku taky o tom něco vědět. Ale než tím začnu, tak se vás chci zeptat, kdo z vás primárně pracuje na marketingových webech, to znamená takový ty prostě prezentační weby všechny možný, a naopak, kdo dělá různé aplikace, které pak používají často interní týmy, intranety a tak dále. Takže kdo dělá marketingové weby? Prima, tak půlka. A zbytek ty webové aplikace? Jo, jak na tom? Tak a zbytek, jasný. Super. Tak jo, tak oni totiž pro mě tadyhle ty dvě věci jsou velmi odlišný v tom, co si tam člověk může dovolit a na čem vlastně záleží. Vy jste si asi určitě všichni jako vývojáři všimli a pravděpodobně s nadšením přivítali před pár lety nástup frontendových frameworků, Bootstrap, Foundation a tak dále, dneska už jako v výrazně pokročilejších verzích, než když to vzniklo. A když přišel na vlastně náš, jako řekněme, webovej trh Bootstrap, tak byl takový boom, že všichni, co dělali weby, najednou ho začali nasazovat s tím daným rozhraním toho Bootstrapu, protože kluci v Twitteru poměrně zvládli dělat hezký obrázky, tlačítka, lištu a ono to tak jako nějak dávalo smysl. A lidi to začali prostě postupně nasazovat na všechny weby, co tak dělali, protože s tím prostě poměrně hezky pracuje a je to pro vývojáře snadný. Taky jako dlouho jsem weby kódoval, takže jsem taky mnohokrát nasazoval Bootstrap v různých podobách. A to je vlastně ten jako první problém, jo? Že pokud já jako vývojář nebo vy jako všichni frontend vývojáři, už určitě dneska nemůžeme říkat slovo kodér, protože ten obor se někam posunul, tak pokud budeme používat nějaký nástroje, který neplnějí ten cíl toho projektu, který nám ideálně řekne buď ten člověk, který dělal ten výzkum, nebo se na tom společně dohodneme, protože každý konec konců ten projekt musí mít cíl, ať už je to prodat nějakou službu na marketingovém webu, v aplikacích to často bývá zefektivit nějaký proces. Vlastně, když ten proces udělám o minutu rychleji, to znamená, že jsem firmě ušetřil třeba 20x minutu denně, krát počet členů týmu a tak dále, takže vlastně hromadu času. A my musíme zvolit i technicky vlastně jako ten správný přístup k tomu problému, protože třeba nasadit Bootstrap, jako to spousta lidí dělá, věřím, že tady nikdo nesedí v celku, tak na frontendovém webu marketingovém udělá co? Zpomalí ho, že jo? Protože to je jako obrovský moloch kódu, který se musí načíst. A pokud ho trochu neosekáme, tak nám prostě stoupá doba načítání. A to je právě to, že tam musíme se shodnout na tom cíli. Já myslím, že o tom bude Terka mluvit po mně za poměrně krátkou dobu, tak to nechám na ní. Ale pokud vy jako
vývojáři nebo kdokoliv z nás začne dělat na projektu a není mu jasné, co od toho chceme, od toho kódu, tak pravděpodobně skončíme tak, že buď děláme dokonalej kód, kdo dělá rád jako dokonalej kód frontendový. Spousta z nás, super. A já mám taky rád dokonalý kód a myslím si, že je hrozně důležitý. Zase se ještě k tomu dostanu dál, co to dělá i s nějakým UX a rozhraníma. Ale na druhou stranu, když si přesně v týmu řekneme, my teď testujeme tady tu jednoduchou věc, typu nový tlačítko v Heureka Challenge, tak to může být nakódovaný úplně strašně. Je to v podstatě jedno, protože víme, že to na tom webu poběží jeden týden, my z toho nazbíráme nějaký data, a pak to vypneme a když se to vyplatí udělat, tak ho prostě celý přepíšeme a uděláme ještě jednou znova lépe, rychleji a tak dále. A vy vlastně jako vývojáři můžete tomu UX a mnoho UXáků na to jakoby trochu kašle, protože ono to v tom původním procesu návrhu rozhraní úplně není zřejmý. Jo. Když se podíváme na to, jak navrhovali UXáci dlouho věci, tak ono to, že jo, původně vychází nějakého printového designu, to znamená, dělají nějaký layout typu plagátu a tam nejsou žádné interakce, vlastně ten člověk jako prostě přijde a okamžitě vidí plagát. Jo? Což je super, takže si vyřešíme rozložení, vyřešíme si prostě jakým způsobem to komunikuje s náma, jakým způsobem komunikuje s náma ten plagát, jestli tam máme dobře napsané ty slova a lidi je chápou, to si otestujeme a je to skvělý. Ale ten web funguje úplně jinak a spousta lidí, mám pocit, se tomu ještě jako nepřizpůsobilo. To znamená, často se vstává, a dneska se dostává ještě mnohem častěji, vím to i u sebe, když děláme responsivní věci, že často kašlem poměrně na to, jakým způsobem ten web má interagovat s tím člověkem. Vůbec jako doufám, že mě Terka trochu poradí v tom, jakým způsobem komunikovat ohledně toho, co chci, aby ten uživatel, jako, jak se mu tam má hejbat a tak dále. A mnohem ještě zásadnější věc, která absolutně ovlivňuje to, jestli vůbec moje práce jako člověka, který navrhnul nějaký rozhraní, nějaký slova a tak dále, se dostane k tomu zákazníkovi nebo člověku, prostě, který ten web bude používat, tak to je rychlost. Že? Logicky to je jako první věc, co vůbec se mu musí zobrazit, ta věc. A upřímně mám pocit, že když se zadává nějaký web, téměř jako v jakýkoliv agentuře jsem viděl všechno možný, tak první položka by měla být, musí to být rychlé. A ideálně vyspecifikovat si, jak moc rychlé, protože to samozřejmě záleží na tom, jestli si to ty lidi budou zobrazovat na rychlých připojeních v práci nebo někde na cestách a my to poměrně můžeme třeba z nějakého výzkumu cílových skupin říct. Ale tohle to musí být bod jedna. Protože ono upřímně, moje práce jako člověka, co navrhnul rozhraní, jde úplně vnivěč, když ten web je prostě pomalej. Tam ty čísla skáčou zhruba tak, že po zhruba 3 vteřinách načítání odchází, myslím, že to je asi 40% lidí, prostě jde návratně pryč, což je v podstatě jako téměř polovina lidí. A jako víc vteřin vám nedá skoro nikdo. Jo? Což mimochodem, kdo z vás dělá responsivní věci už dneska? Asi všichni, že jo? Jasně, super. Obrovský jako důležité tohle je u stránek, na který se chodí ze sociálních sítí. Jo? Všim, zkuste si, kdo má Twitter a používá Twitter v telefonu? Pár lidí, dobře, tak tam to je, že jo, tak, že máte aplikaci, kliknete si na odkaz, on se vám začne otevírat. A zkuste se jenom v hlavě zamyslet, kolik dáte tomu webu, než se vám zobrazí, než půjdete dál, jo, jestli ta informace je zásadní. U mě je to třeba tak jako vteřina a půl. Když se něco nezačne zobrazovat, tak si řeknu, to asi není úplně zásadní, jako další. Těch tweetů je tam přece spoustu, že jo. Vůbec na to nepočkám, tím pádem to, že tam UXák vymyslel skvělou věc, skvělou message, nezájem. Prostě jdu dál, nenakoupil jsem, nepoužil jsem službu, smůla. Takže
Myslím si, že role vývojáře frontendového by v tom týmu ve vztahu k UXákovi měla být primárně v tom, že mu bude říkat, no dobře, a jak se mi tam teda dostanou lidi, kudy mi budou přicházet, protože podle toho já musím ladit rychlost, já musím ladit, aby se mi to na těch zařízeních načetlo dostatečně rychle, aby na to ty lidi počkali. A tohle je něco, co samozřejmě umíme dobře měřit, optimalizovat a dá se to skvěle vysvětlovat jak šéfům, tak klientům a tak dále. Prostě když jim ukážete, hele, když to zrychlíme o 2 vteřiny, tak to přinese takovýhle čísla, tak oni to všichni do toho ty peníze vrazejí, že jo, když se jim vrátí. To dává smysl. Tak, to je rychlost. Druhá věc, která je přemýšlení, jsou ty interakce. A tam je ještě důležitější váš vstup v té fázi těch konceptů. Jo? Jak Sigi říkal, že zkoušíme různé prototypy a tak dále, tak dneska, protože ten náš obor webovej se poměrně jako čím dál tím víc diverzifikuje, tak my už jako lidi, co navrhujou ty věci, často nestíháme prostě poslední novinky v technologiích. To znamená, že my vlastně ani nevíme, občas některé věci jdou, nebo že jdou jednodušeji, že to jsou napsané knihovny, že prohlížeče zavedli tadyhle tu jako super věc, kterou my můžeme takhle snadno použít a postavit na tom něco zajímavého pro ty lidi. A já si myslím, že přesně tadyhle do té fáze nějakého testování by vývojáři měli velmi výrazně vstupovat a vlastně přicházet s tím, že dobře, tak my máme takovýhle cíl a já si myslím, já jsem včera viděl zajímavou technologii, kterou my na to můžeme během prostě 3 hodin vyzkoušet a třeba to něco udělá. No a pak to společně v týmu změříme a uvidíme, co se stalo. Ale přesně to, že ten UXák vlastně neví, jestli ta technologie vůbec existuje nebo ne, tak on nemá moc šanci na to přijít, zatímco vy v tom prostě žijete a můžete mu poradit. Tak. A když tam byly u rychlosti, interakcí, tak ještě jakoby bych vypíchnul jednu věc, která mi přijde dneska velmi důležitá, a to je nějaké jako fejkování rychlosti. Jo. Vy určitě si všichni pamatujete první iPhone, který byl pomalej reálně, bylo to jako hrozný. Ale měl spoustu animací a když člověk kliknul, tak se rozjela nějaká animace a tak, jak se to jako načítalo a člověk měl pocit, že to je rychlý. Protože se něco hejbalo, pořád se něco hejbalo. A to je princip, který vlastně tadyhle z Apple poměrně jako velmi dobře použil a my to samý můžeme dělat vlastně na webech a myslím si, že se to hodně podceňuje. Jo? Přesně to, že ten web se nemusí zobrazit celý najednou, to vlastně nikoho netrápí, jestli se zobrazí první 2 věty nebo celý web. Jde o to, aby se něco zobrazilo, aby mě to jako uživatele nebo prostě návštěvníka chytlo a potom už já si počkám na to, až se mi donačte geniální pozadí do hlavičky a tak dále. Ale musím trošku vědět, že se něco děje. Takže myslím si, že nějaká technika lazy loadingu, jak se to dneska říká, tak je něco, s čím, co uvidíme čím dál tím víc. A myslím si, že zase je to něco, co UXáci vlastně nebudou říkat, protože jim jde o ten výsledný dojem, ale to, že já jsem prostě na nějakém edgi a načítám to pomalu a postupně, tak buď to nedomyslejí u mnoha projektů, anebo na to ještě vlastně nejsou úplně zvyklí a vy, když to testujete, tak to vidíte a přesně to načítání je zase něco, co výrazně ovlivní, jestli ty lidi odejdou nebo neodejdou. A konec konců jsme na webu, konkurence jedno kliknutí pryč, takže to, že neodejdou, je naprosto zásadní. Tak, takže to jsou priority, to jsou ty věci, co vy můžete výrazně ovlivnit. A samozřejmě jako nesmíme zapomenout na to, že ten web musí v první fázi prostě fungovat pro ty uživatele, což je asi to, proč tu všichni jsme. A konec konců, já si vždycky myslím, že často je to v týmech tak, že ten jako UXák je ten jako trochu bůh, jo? Když prostě je firma, tak tam prostě je ten pán, co má teda ty data, co mluví s těma uživatelema, a vymýšlí ty funkce, že jo, často třeba v Good Data to mají tak, že skutečně tyhle lidi zkoumají ty uživatele na základě toho navrhují funkce, které se implementují. A tím pádem všichni si hrozně váží těch UXáků a těch lidí, co dělají ten kód, tak vlastně no, tak tam prostě někdo jako dělá kód a něco dělá. A já si myslím, že vlastně nikdo nedocenuje to, že tam
tu věc někdo musí stvořit, musí velmi dobře pochopit toho člověka, který mu to vlastně jakože zadává. A pokud tyhle ty dva lidi nejsou spolu synchronizovaný dobře, tak nakonec vznikne nějaký jako pološmejt a polovičatá věc, která prostě nebude fungovat dobře a někde v procesu se vyhodily peníze. Tak, to si myslím, že je ode mě tady Hans k tomu tématu tak akorát a myslím si, že předám slovo Terce, aby nám šla povídat dál o tom, jak teda bychom měli komunikovat.